Vás neměla, já vás mám ráda. Petruku, já bych taky jsme to nějakým způsobem sami řešili, ale my jsme to řešili, že jo? Takže se omlouvám za třídní kousek té třídě. Ančelko, já bych rád poděkoval vám a celému učitelskému sboru za to, že jste nás uvolňovali na cvičení na ples. Děkujeme.